Pane Dostálku, dnes jakoby vám ten brzký vstřelený gol spíše uškodil. Tak my jsme se snažili hrát fotbal, chtěli jsme být v kombinaci silnější než soupeř, kvůli tomu jsme uspůsobili rozestavení do dnešního zápasu. A ten gol, který jsme vstřelili, tak samozřejmě úplně to nebylo to, co jsme chtěli hrát, ale prosadili jsme se z rychlého protiútoku. My jsme potom přestali hrát, soupeře jsme s takovýma detailama, bych řekl, takovýma drobnostma před naším pokutovým před pokutovým územím jsme udělali pár chyb, takových drobností, které vedly k tomu, že se soupeř dostal do tlaku, především ze standardních situací, a soupeř na to má silné hráče, vyšší hráče než jsme my. My už v prvním poločasu jsme se bránili tak nějak jako zuby nehty, aby jsme ten gól nedostali, nakonec se to stejně stalo. A ve druhém poločase měli jsme být víc odvážní směrem nahoru, no zase musím říct, že nemáme tak silné hráče do standardních situací. Soupeř nás přetlačil. Odolávali jste dlouho, chybělo možná více nějaké touhy směrem dopředu. A my jsme měli ty situace, které jsme šli do těch rychlých protiútoků, tak my jsme je nevyřešili dobře. Dneska nám úplně nevyšly ty střídání, potřebovali jsme po hráčích, aby nám tam nahoře podrželi balón. Jediný, kdo to zvládnul, byl Ondra Pachlopník, který odehrál dobrý zápas, jinak já jsem z výkonu některých hráčů zklamaný. Poměrně brzy jste stahoval Ševčíka, s jakým to bylo záměrem? Tak my jsme potřebovali uprostřed hřiště víc podržet balón a my jsme potřebovali mít tam hráče, který nám tam bude pracovat pod našima útočníkama, a to samozřejmě Ondra Pachlopník plnil. Měl tam dost odražených balónů, které dokázal sebrat, dokázal jít rychle s míčem nahoru, a to jsme tam od Michala neviděli.